říkat neber. Ti nemají tak pěkné uši jako my, těm voda nic nedělá. Jde pak koupání. To pro nás hočky není. Když se zbývá poradila, tak si teď nemusela vytřásat od uší. Protože totiž... Tak takhle nám Dorotka leze. Teda skoro leze, ale už to trénuje, protože nejradši už by všude lezla a všechno zkoukla. Bál? Protože tě mám rád. Už si velice odvážná. Je to námaha, Dorotko. Co ty loktíky? Opři se o loktíky a hned to půjde líp. Tak už nás to nebaví, mámo, vypni to a pojď mi zvednout.